Císařovna, no, je v skutku jako obrázek. A jaké měla šaty, něco takového jsem ještě nikdy neviděl. No a císař, jak ten byl oblečen? Uniformně přirozeně. No a jak vypadal? V skutku báječně. No, tak vidíš. My přece nechceme vědět, jak oba vypadali. Chceme vědět, jestli císařský pár okamžitě opustil divadlo a jak na to reagovali naši lidé. Naopak, zůstali až do konce. To snad ne. Což? Ne. Oni neodešli. No, přirozeně. No a to přijetí po představení bylo prostě fenomenální. To přijetí se snad konalo? Jistě, že. Chceš říct, že naši lidé byli na přijetí? Ano, všichni. Jen my jsme tam nebyli. A vaše služebnictvo bylo nakonec císařovnou stejně uchváceno jako já.